Ahoj, zdravím všechny sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector. Dneska si otevřeme 3 boxy nových SP Authentic 2020-2021. SP Authentic, autentické podpisy, to je o co jde hlavně v této sérii. Jsou to krásné tenké bílé karty. A nejzajímavějšími kartami v nich jsou takzvané Future Watch, co jsou nováčkovské podpisovky těch nejlepších nováčků. A že jich v tomhle ročníku je, můžeme začít Kirillem Kaprizovem, Alexis Lafreniere, Tim Stützle, a dvojce z Dallasu Jason Robertson a Jake Ettinger a tak dále. Těch jmen je tam opravdu hodně. A my budeme doufat, že se nám podaří nějaké dobré jméno na Future Watch. V boxu najdete většinou 2 podpisy, jedna by měla být právě ta Future Watch a druhý podpis by měla být jakákoliv další podpisovka. Může být i druhá Future Watch a podobně. Velice známe jsou Sign of the Times, které už mají taky svoji tradici a pokud bychom narazili na silnější kartu, tak by to měl být podepsaný patch. V boxu by tedy měla být 18 balíčků po 5 kartách, a jsou tam tedy, měly by být 2 podpisy, a můžou být 3, může být i více a bohužel jsme viděli i varianty, kde nebyly žádné podpisy a podobně, může se stát samozřejmě, ale je to chyba. Měly by být 2 podpisy a jedna Spectrum FX, 3 paralelky Red a celkem 6 dalších různých insertů od True Leaders, Top Performers a podobně. Navíc a projekt přidal tento ročník i retro inzerty, což jsou vlastně retro k ročníku 2000-2001, tak jak vypadaly SP Authentic v tu dobu. Takže velice povedený počin v tomhle ohledu, i když ty karty časem můžou být docela levné, tak je určitě příjemnější otevřít si balíček, kde je aspoň jedna jiná karta, nežli tak, jak tomu bylo dříve, bylo spoustu pouze base balíčků, pouze balíčků plných řadových karet. Na rozbalování za mnou přijel jak Honza Zhybal, který si se mnou otevřel první box a dovezl obsah svého jednoho boxu, tak druhý den dorazil Honza Leštůvka, který dovezl své dva boxy a společně se mnou otevřel naše zbylé dva boxy. Už teď mohu říct, že se boxy povedly náramně a nicméně u druhého boxu nám na chvilku vypadla kamera, bohužel trošičku bojuju s tím nastavením, začínala nějaká blbnout, takže nám chybí asi prostředek, asi pár balíčků druhé boxu, nicméně ten největší hit se nám podařilo na kameru zachytit a třetí box by měl být opět v pořádku. Jdeme se podívat, co se nám podařilo. Tak spolu se mnou je tady Honza Zejbal. Ahoj, zdravím všechny. Ten si vybere první box, protože každý box je otevře jeden z našich adminů, tak si asi vybíre, který bude ten s tím Blackwoodem. Já vezmu první zprava. To je s Gilsenem. S Gilsenem určitě. Tam ten si vybíre. Tenhle. Tyhle dáme bokem. Mrkneme se na to. Jako určitě Gilsen by byl dobrý, no. To bych určitě bral. Říkal jsi vlastně jenom jednu jedničku, že? Jenom jedna jedničku, protože má vlastně Future Watchku podepsanou a pak má tu jednu inscribit a pak je jedna jednička. Takže už toho tolik není. Tak začni. Tak. Tak to vrhnu. Tak. Takže base karty. Design je super. Za to se povedli. Igor Šestěrkin, Erik Stahl. Toto je Red Parelka. To je od Ravainen. Pierre Dubois a Shea Theodore. Patrice Bergeron, Ryan Dzingel, taky mám redku, Mats Zuccarello, Dylan Strom a David Pastrňák na řadovce. Přijdou teda trošku odfláklí, ale jsou hezký. Mně se ten design líbí, takhle čistý. Bílí jsou, je to, je to hezký. Je to fajn. Tak, Seth Jones, Jack Hughes, třetí redka. To máme 3 ze 3, to je dobrý. Kyle Connor, John Svinberg a Zach Werenski na base. Tak, Ryan Getzlaf, Nathan McKinnon a první retro a je to Carey Price. Paráda, to jsou moc hezký tady ty retro. Jsem rád, že tam dali ještě tohle vlastně navíc, takže v každém balíčku je něco. Jsme se tady bavili z onzu, že bylo spoustu, dříve spoustu base balíčku. Tady ještě Pacioretty, Ovečkin. Tak. Taky Hamilton, Anthony Manta, další retro, Mark Giordano,
Mark Scheifele a Brock Besser. A co děláte, jaký si ty záložky? Takže to tak problikne, ale musím sledovat, jestli běží jako tady toto. Hmm. Nechápu to, jestli tam je nějaký tlačítko nebo to. Tak. Dominik Kubalík, Carter Hart, další retro, Matthew Tkačák. Takže nevím, jestli se to bude stupňovat, že nejdřív retky, pak retra, pak inzerty a nakonec podpisovky uvidíme. Braden Point a James Van Riemsdyk. Tak, Bedmarchand, já tady mám teda kartonek, šelnější krojček. Už prvním po něm sám. Bedmarchand. Tak, máme tady subset, to je Celebrated Moments, Joe Thornton. Jsou to normálně řadové karty, ale jsou to jako subsety. Kartonek, kupilo řečeno, Filip Grubauer a Rasmus Dahlin. Já mám taky kartonek, to nám jde přehlédnout. Barkov, Tkačák a máme tu Spectrum a je to Elias Pettersson z Vancouveru. To je vlastně Bounty Code Spectrum a novinka, takhle skvělý design kartonku od Aperdeku. Se sbírejte všechny. Patrick Kane a Nico Hischier. Tak, Kiel Makar, Viktor Hedman, tak, True Leaders, Jack Eichel, to je inzertík, Artemi Panarin a Tyler Seguin. David Perron, Alex Tuck a další True Leaders, Ryan O'Reilly. Stále čekáme na nějakou... Druhán a Aho. Čekáme na nějakou pecku, že by už. Tak, Matt Zuccarello, Ryan Eugene Hopkins, Anthony Manta na retru a Connor Hellebuck a Dustin Brown na base. Takže by podpisovky byly až ve spod. Mm-hmm. Jestli tam vůbec budou, že? Určitě budou. Se modlím, ať si checkboxuji nějaké dobré jméno, jedno aspoň. Jack Eichel, Alex Tuck a máme tu Future West Spectrum a je to Jani Hakampa. Lepší jméno. Lepší jméno, level 1 ještě k tomu. A Quinn Hughes a Brady Tkačák. Tak, já mám zase kartonek. Anders Lee, Keith Yandle a Celebrated Moments Alexis Lafreniere. To není úplně špatný. Když těch momentů bude asi na začátku hodně, časem to může být zajímavý. Evgeny Malkin a Matthew Basel. Leon Draisaitl, Carey Price a top performers Elias Pettersson. To je to mě. Pekka Rinne a Sidney Crosby. Tak, snad už vytáhneme něco lepšího. Já myslím, že už asi jo. Tak, Mark Giordano, Brad Barnes. To je ještě dobrý jméno, že? Tak já to zkusím zaspora ještě. Kyle Palmieri a Darcy Kuemper a tohle vypadá na podepsanou jsem to jméno. Jedna jedničku. Wow! Jsem říkal to jméno. Takže máme tu podepsanou Future Watch, patchovou verzi, jedna z jedný, black verze, to je vlastně ta nejvyšší Future Watch podepsaná, která může být. A je to Keegan Kolesar z Vegas Golden Knights. Takže neskutečný hit. Trošku se mi klapou ruce, musím říct teda. Ale to jméno, škoda jméno. Škoda jména, ale to, jako, když se podívá, ten patch je prostě famózní. To se mi... To fakt se mi klapou ruka. No, paráda. Jedničková karta. Wow. Musím říct, to je moje první jedna jedna, co jsem rozbalil. Tyjo. Hezká. Karta krásná, no? Uvidíme. Teď budeme prostě... Každý zápas Vegas fandit Kolesarovi. Ne, neskutečný hit. Jo, tam... Krásný. Nevím, tam asi není napsáno, jaký je poměr vkládání, ale bude to asi nesmysl. Tak teď ještě dobrý jméno na té druhé podpisy. Chtělo by to na té Future Watchce ještě, ano. Nevím, jestli tohle nebude bráno. Jako Future Watch. Stone, Konechny a máme tady Alexander Alexejev. Future Watch, tady je podpis do 999. Parisi a Sean Monahan. Tak, Jordan Stahl, Baden Shen, Seth Jones na retru,
Dylan Larkin a Tom Wilson na base. Tak, tady je kartonek, takže druhý peč nebude. A poslední balíček prvního boxu je Austin Matthews, Connor McDavid, nenápadná sestava, True Leader, John Klingberg a Steven Stamkos a Ryan O'Reilly. Takže slušný první box. Celkem slušný, ano, určitě. Uvidíme, jestli ty dva to předčí, ale myslím si, že jedna jednou vytáhnout je opravdu super. Jo, jo. Tak dnes tu vítám Honzu Leštůvku. Ahoj. Na druhý a na třetí box, který teda přišel o tuhle parádu, o vytažení, které jsme vytáhli s Honzou Zejbalem, ale doufám, že bude mít podobně šťastnou ruku i na to já taky. Další dva boxy. A peč už asi nečekáme, že ten bývá většinou jeden na case. Viděl jsem jich dva, ale Fineru. No, dobře. Tak uvidíme, třeba. To je výzva. Jo, jo. Ale jak jsem říkal, já doufám v nějaké jedno lepší jméno na Future Watch, nebo nějaký lepší podpis a víceméně už máme splněno tohle. To určitě, kartu, to je jako brutalita. Kartu, no, nádhera. Takže, které otevřeme první, Honzo, vyber si. Okay. 62, tam nevidím, tak dobře, tam to nevidím. Neviditelný box. Neviditelné číslo boxu. Tak. A směle do toho. Já teda doufám, že bude mít aspoň nějaké podepsané karty, protože jo, i pár jsme, boxů bylo... Viděli jsme i boxy bez podpisů, což jako... Bez podpisů, to je největší úlet. Kyle Connor, Nick Suzuki, True Leaders Alexander Ovečkin, Quinn Hughes a David Kachuk. Martin Jones, Kyle Connor a na redce Bo Horvat, Josh Bailey a Colton Pareko. Bo Horvat na base, Elias Peterson, redka Nathan MacKinnon, John Tavares, Roman Josi. Suzuki, Svečnikov a první retro je Matt Cukarava, Matt Murray a Miro Heiskanen. Austin Matthews, Connor McDavid, třetí retka Jordan Staal, Steven Stamkos a Ryan O'Reilly. Patrice Bergeron, Ryan Zingo, a druhá retro je Teuvo Teräväinen, Dylan Strom a David Pastrňák. Joe Pavelsky, Mitch Marner, True Leaders, Andrzej Kopitar, Jay Gensel a Tyson Berry. Poslední balíček. Jordan Staal, Braden Shen. To si děláš! Tak to je mazec. Tak to je masakr. Celkem dobrý case. Jo, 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 jo. Já jenom doufám, že ty moje dva boxy nebudou se stejného caseu. Tak to je úlet. To je masakr. Kaprizov, Future Watch. 599. Se mnou si vytáhla i na ten premiérka. Jo, takže dobrý. Tak asi budu jezdit častěji. na 2021. Vozíš kopříky. Tak to je úlet. No. Nádhera. Tak jak měl včera Honza Husinu u toho kolesara, tak já mám teďka teda, co vidíte. To je super. To už je správná reakce na pořádnou kartu. Jo, no. Wow. Dobře, ještě tam byly řadovky. Verzen Shen, že to nastal. No tak to je neuvěřitelný. To nevím, jestli máme ten třetí ještě otvírat. Určitě. Paráda, paráda. To je mazec. Tak to jsem nečekal. Doufal jsem v jedno lepší jméno, to se teda zadařilo. To se mi zadařilo asi úplně na maximum. Tak to je úlet. No, paráda. Škoda, že má Kaprizov větší ovace než jedna jednička. Peč. Jsme hrozný sběratelé. Tak jo, jdem hned na druhý. Jsem namasanej teďka. To. Já už moc ne. Ty svoje boxy.
Carter Hart, Alexander Barkov, Redka, Mitch Marner, Pekarine a Sidney Crosby. McKinnon, Perron, Red Martin Jones, Kopitar, Kučera. Myslím, že ten vzorec bude stejný. Začát u Redky. A tam si podpisy. Matthew Tkaček, Jack Eichel, Retro Joe Pavelsky. Ašky je tam. A Retro Gold, Kyle Connor, 41/100. Paráda. A Dylan Larkin. Svičníkov, Marner, třetí Redka Getzlaf, Dalin a Panarin. Alex Tak, Leon Dreisaitl, Retro Kiel Makar, Hertop a Vasilevský. Tervainen, Gord, Leon Dreisaitl, Retro, Segin a Conor Hlibak. Schmaltz, Stone, Spectrum FX, Eddie Malkin, Kartonek, Tom Wilson a Steven Tenkos. Carey Price, Jordan Stahl, SP Top Performers a Brad Hall, Karton a Tavares Ersi. Tak, Konekny. Giordano. Spectrum FX Level 3. Paráda. To není špatný. Artur Kaliev, to je bomba. 92 číslo. O'Reilly a Klingberg, to je dobrý. Jste bavili, že Kaliev není tak top, ale určitě z těch lepších. Jo, to určitě. Gallagher, Gibson, Sidney Crosby, True Leaders. Kartonek, Brown a Malkin. Hlavně jako ty level 3 kódy chodí jako za celkem slušný peníze, takže to se vždycky platí. McDavid, Seth Jones, Retro Keith Jandl, Pacioretty a Ovečky. Beau Horvat, Peterson, Retro Connor McDavid, hezký. Parejto a Matt Murray. Brad Burns, Igor Šestěrkin, ajajaj, paráda, Future Watch Autor Retro, to je 10-11, do 399, Pavel Francouz, tak to je paráda. Tak to se vydařilo, ty boxy, 2 pecky a... 3 pecky. A tohle pro českýho sběratelného. To je super, Varensky a Point Crush, tady. Tak ty se mi hodně líbí, protože to je Ebrelinho roky sezona, si tady hodně dobře pamatuju. Parádička. To je super. Tak, tady jdem Hughes, Kubalík, True Leaders, Tavares, Drohan a Aho. Stál. Hamilton a Sign of the Times, John Klingberg. Mně se teda letošní moc nelíbí, ten tam design. Jsou hodně modrý na mě, no. Ale karta super. Kartonek a JVR a Patrick Kane. Tak. Bergeron, Dzingo. True Leaders Claude Giroux. Heiskanen. Čekal jsem nějakou poznámku. Braden Shen, Austin Matthews, Celebrated Moments, Connor McDavid. Máme první. Dylan Strom a David Pastrňák. Poslední balíček našich 3 boxů je Olofsson, Carlson a druhý moment je Steven Stamkos. Barzl, Bailey. Super. Tak super. Úplně brutální 3 boxy jako. Jo. Pěkně jsme si na to narefičili. To je jako mazec. Kaliev taky level 3 a Klingberg. Taková obyčejnější podpisovka. Ale myslím si, že nesmysl. No, jako, já myslím, že je úplně jako nesmysl. Prostě. Tady ty 3.
vždycky. To je masakr. Nádhera. Ty tři boxu tohle, to je super úplně. Díky za šťastný ruce, doufám, že ti pomůžu s těma tvýma novou boxem. Taky doufám. Tak to byly tři boxy SK Authentic, jeden lepší než druhý, a dalo by se říct, že ten poslední byl nejslabší a přitom byl velice dobrý, byl v něm retro Future Watch Pavla Francouze, ale jedničkový autopeč, ze kterého jsme nejdřív neměli takovou radost, ani si nedokážu vysvětlit proč, je to možná, že člověk viděl prostě ten černý autopeč a už jenom čekal na jméno, objevil se kolesár, nicméně není to vůbec špatný hráč, odehrál 77 zápasů, bude to takový power forward, co bude hodně sbírat trestné minuty, ale i body a není to vůbec špatné jméno, nicméně ta karta je neuvěřitelný hit, takže prakticky jedno, kdo na ní je, a pokud je to hráč, který hraje v NHL stabilně, tak se tu bavím o velice zajímavé kartě. Co ale tuhle kartu ještě předčilo, byl druhý box, kdy už jsem doufal, že by mohla být jakákoliv Future Watch někoho z těch lepších men, a nebylo to nikdo jiný než Kirill Kaprizov, takže úžasný, absolutní spokojenost, korunoval to ten Francouz, i další karty nebyly vůbec špatné. Pokud vás zajímají karty z videa, všechny se objeví navíc u nás na webu. Většina z nich formou aukce 25 korun. Řadové karty zveřejníme s tímto videem od 6 korun za kus, takže máte možnost si koupit tam. Zveřejníme je i s řadovými kartami od Honzy Zvěbala a Honzy Laštůvky. Pouze ty dva největší hity, a to Kirill Kaprizov a Keegan Kolesar, budou za pevnou cenu. Necháme je běžet v aukci, necháme pevnou cenu, kterou nastavíme trochu vyšší, a budeme čekat na nabídky jiné ceny. To zvládnete v detailu karty, můžete dát nabídku ceny na jakoukoliv z těchto karet. My jsme tedy náravně spokojení, doufáme, že budete spokojení i s vašimi boxy. A třeba takový Honza Laštůvka se mnou otevřel ty další dva boxy, ty mám také natočené na kameru a uvidíte je v dalším dílu na našem kanálu. Nicméně čeká nás toho opravdu hodně. Kluci všichni se nám dovezli ještě karty na přeprodej, takže bude i nějaký showtel. Ale i ty další dva boxy SPA se velice povedly a obsah kromě tedy podpisu, které si Honza nechal, taky se objeví v aukcích na webu. Takže tam budou karty z 6 boxů SPA Authentic, takže většinu těch levnějších karet získáte u nás hned. My si dáme soutěž, kdy pod každým videem můžete v komentářích soutěžit o box. Přes prázdniny ceny malinko snížíme, takže tento měsíc budeme soutěžit o plechovku Upper Deck Series 1. A moje soutěžní otázka zní, kterou kartu z checklistu SP Authentic 2020-2021 byste chtěli z balíčku vytáhnout vy? To je ode mě vše, já se na vás budu těšit u dalších videí, už se mi to začíná hromadit, mám toho dosti natočené, takže sledujte náš kanál, nezapomeňte dát odběr, abyste nás podpořili, a nezapomeňte používat náš web. Mějte se krásně, ahoj.